Krásný den, já přeji všem a přeji vám ho tady s mým dnešním hostem. A já jsem moc rád, že dneska přijala pozvání a přišla zpěvačka, herečka, kamarádka, úžasná to žena, vtipná to žena. A je to Tereska Bebarová. Teresko, já tě moc vítám a zdravím. Děkuji za pozvání, Kubo, a zdravím všechny diváky. Dobrý den. Dobrý den. A Teresko, já jsem teda původně chtěl, protože vím, že hlavně teda s Pepou Maršálkem pečete nejrůznější laskominky, dobrůdky, sladkůstky, hlavně sladkůstky. Tak jsem chtěl udělat něco sladkého, ale vzhledem k tomu, že já jako pořád tady peču něco sladkého. Tak na mě vyšlo to slaný. Tak zrovna tady na tebe vyšlo to slaný, ale hele, zase máme krásný barvy aspoň. Nádherný, já se těším, že se něco přiučím, protože my dnes budeme, si to teda můžu teď prozradit místo tebe. Řekni to místo mě, budeme rádi. Budeme dělat, vážení diváci, chili con carne a já se přiznám, že jsem chili con carne masové nikdy nedělala. Vlastně ani ne vegetariánské, to jsem pouze jedla, ano. To ti potom řeknu. Dobře. A těším se, že se teda něco přiučím u tebe. Takže na chili con carne teda potřebujeme mleté hovězí maso, nějaké kvalitnější. Máme. Pak máme spoustu zeleniny. To máme cibuli, mrkev, nakrájený česnek, řapíkatý celer, chili paprika čerstvá, budeme tam pak dávat ještě mleté chili, červená paprika, pak zakápneme limetkou, dáme třtinový cukr, zalijeme vodou a tady máme to koření. A to, máme. Je základ koření. Tak, to je vlastně základ, přesně. Římský kmín, mleté chili, tajinský pepř, ideální, pak tady máme skořici a ta paprika, ale ta sladká, ale uzená je lepší, já ji teda mám i radši. Jsem četla, že se můžou dávat i uzená jako chili papričky, takové taky, ty uschlé uzené. Taky, to tady nemáme teda ano, dneska. Čipotle se jim říká. Ano. Vidíš? No, tak, něco vím, no. Nedělala jsem, ale vím. Tak chili, dobře. Chili pojďme na to, ne? Chili pojďme na to. Máme ještě tady nějaké luštěniny, jsme samozřejmě luštěniny, tak máme konzervované. Jsem si říct kompotovaný, konzervovaný. A to by bylo taky dobrý. Vlastně kompotované luštěniny. Luštěniny, kompotovaná, cizrná a kompotované a rajče. A kompotované, ano, krájená rajčata ve vlastní šťávě. A ještě tu máme olivový olej, aceto balsamico a pak na závěr půjde ještě koriandr. Které jste si nelíbila, páne? Pašla, prostě nevyhrála konkurs. Nevyhrála. Chceme to v tomhle kotlíku jako správní Mexičani. Ano, přesně, takže máme velký hrnec, tak bude nám stačit. Takže začneme tím, že si tam dáme olivový olej, asi 4 lžíce, plus minus, máme dost toho masa. S jedním kouskem cibulky už máme ten olej zahřátý, takže hele, já se tam teď vrhnu. Já ti to podám, počkej. Aby se mě nevrhnul do toho oleje, já jsem tvoje asistentka, jo. Jako Copperfielda, rozumíš? Tak. A prosím tě, teď to tam musíme nějak asi teda společnýma silama. Tak já bych to tam podívej. Já bych to tam hrnula takhle. Tak hrni. Systematicky, rozumíš? Od kraje. Samozřejmě. Já jsem musela do tvého krásný pořadu vstoupit, abych ti ukázala, jak se hrne. Jasná, no hrne, jo? Se nádherně. Takhle se hrne, Kubo. Já vím, jak Pepa ti učí všechny ty cukrářské techniky, rozumíš? Ale já jsem v podstatě talent, to jsem zjistila teď ve svých letech, že jsem obrovský kulinářský talent. No samozřejmě. A hlavně u toho výborně vypadám. A já ti chci říct, že jsem právě jedla vegetariánské chili bez karne. Ano. A bylo to vynikající, dělal to můj kamarád, výživář, který hodně fermentuje a mám tady vlastně de facto od něj dár pro tebe. To je prosím tě zázvorové pivo, které se bude skvěle hodit k tomu guláši vlastně mexickému. No, to je mexický guláš. Já jsem zjistila, že na vaření potřebuji být ideálně sama. Sama a klídeček. Mě to rozrušuje, ale... Já pak nevím, co tam dávám taky, když tak, jako mi do toho... Ano, potom tam třeba dáš úplně jako něco, co tam nepatří. Co by tam jako... Ano. Cukr místo soli, i když my dnes ten cukr vám dávat budeme. Budem a já bych ho tam šouknul hned, ať trošku skaramelizuje. Dobře. Co ty na to? No tak jak říkáš. Já stínový cukr, vážení přátelé. Hele, krásně se nám to tady restuje. Úžasně, já si myslím, pustilo to už krásně šťávičku. V této fázi, protože pak budeme ještě dusit společně s masem a to, tak v této fázi bych přidal tady všechno toto. To znamená červené fazole, cizrna a rajčata krájená ve vlastní šťávě. Jak říkáš, čili maso potom až nakonec? Ano. Přesně tak. A jakmile se přidá maso, musíme ho potom rozmělnit v tom hrnci, aby nemělo velké kusy. Takže osolíme, opepříme, hele, tak opepříme nejdřív. Ovšem s tím pepřem musíme trošku tak jako opatrně, ano, protože asi... máme dost chili, že? Jo, právě chci říct, že tam máme chili, papričku, chili, no, ale bude to opravdu vypálení jako na 100%. Na 100%. Jestli máme nějaké breberky, tak ty budou utíkat. Ty budou utíkat. Co v chill, když nám to hezky buble? Chill, tak já bych to udělal tak, že možná nejdřív dáme to maso. Můžeme to maso jakože tak jako nakouskovat. K
Takže takhle to poňahňáme, to maso v tom? Tak, poňahňáme, rozbijeme na takový trošku menší kousky a vlastně se podusí. A teď, jakmile ho budeme mít tak nějak rozmělněný, tak ještě tam přilijeme tu vodu a zakápneme ještě šťávou z limety. Řekla bych, že je to takový ideální jídlo na pokračování, že ono, když se uleží. Určitě. Bude velice dobrý i třetí den. Teď to chci říct, je to lepší, když se i proleží, jakože i fakt jako dopředu si to jídlo uvařit, když víte, že na něj budete mít třeba chuť. A já bych vám klidně dal možná z celý limetky, co? Máme toho hodně. Jo, no máš dvě dokonce, jak jsi to myslel? To je jako třeba na ozdobu. Ne, to pak si ozdobíme, až naservírujeme, tak uděláme ještě, si nakrájíme plátky. A těmi plátky to ozdobíme společně ještě se zakysanou smetanou. Tak nám už se dodusilo, dusili jsme asi přes půl hodinky něco takového, jelikož máme rádi tedy, viď, když je tam trošičku té šťávy ještě. Voní to. A ten římský kmín, ten teda jako aromatický. Se skořicí trošičku. A skořice, jo, prostě, to je moc zajímavá kombinace. Já si myslím, kombinace. Že to bude dobrý snad. Já ještě dělám tak, že vlastně úplně na závěr ještě přidávám nasekaný koriandr, kterým pak ještě samozřejmě ozdobíme jednotlivé porce. Mm. Ale ještě takhle, tak to je taková prostě hrstka. Poctivá hrstka. Ano. A to dodá zase úplně novou tak, chuť, přesně. Nový rozměr. A já ti to zamíchám. To má, pojď já míchat. Už jsem zvyklá. Jsi taková vrchní míchačka dneska. Přesně. Tak. Ono to i hodí hezkou barvu, víš, že tam i ta zelená fresh. Právě. Fresh, že je to krásný. Takový hezký. Tak. Tak a jedem. No úžasný. Takže vezmeme si tady naběrandu. Přiměřeně. Na co jsem zapomněl, ještě jsem si nevyndal, nepřipravil jsem si zakysanou smetanu. Dávám vždycky ještě třeba půl lžíce. Trošku probiotik. Tak. No a to ti chci říct, že v té kombinaci s tou zakysanou smetanou, ano. S tím zázvorovým pivem, ano. To byly skvělá strava pro náš střevní mikrobiom. Mikrobiom. Ano, protože já teď budu mít YouTube kanál Čas na zdraví, jak mám čas na tebe, ano. Kde pečeme s Josefem Maršálkem, tak budu mít čas na zdraví a tam budu mikrobiom. Představovat, ne, jako všechno o zdraví. Ten střevní mikrobiom je taky strašně důležitý, takže když tam dáš tu zakysanou smetanu, tak je to úžasný symbiotikum, probiotikum z prebiotiky. Tak a my už jsme si to takhle krásně naservírovali, hezky jsme si dali zakysanou smetanu, půl plátečku limetky a ještě si tam můžeme, ať to hezky hraje barvami, tak si tam takhle hodit to rajčátko. Jo. Krásný to máš, Kubo. Líbí se ti to? Mně se to líbí a ještě tady jdem chipsy. Ano, samozřejmě, chipsy, kukuřičné. My to máme doma rádi s jasmínovou rýží, ale tu jsem dneska nechtěl prostě vařit, ať to máme takový jako rychlejší a i lehčí. A samozřejmě v Mexiku se velmi často podává chili con carne s tortilovými chipsíky. Takže to bude bezlepkové dneska. Ano. Tak. No, úžasný. Podívejte, takový hravý jídlo. No a já ti dám lžíci a naliju ti k tomu tento nápoj. Já se na to strašně moc těším. Podívej. Kvašený zázvorový pivo, plný bakterií, kvasinek a plísní, ale zdravých. Ale zdravých. Ničeho se neboj, nejdřív si dej chili a pak nebo chceš to nejdřív ochutnat? Ne, já už to asi nevydržím. Já si nejdřív dám to pivo. Teda. Mexičan by měl radost. Tak, ano, tak ahoj. Na zdravíčko, ahoj. Moc ti děkuju, že jsi přišla. Já děkuju za pozvání. Že jsi mi takto úžasně pomohla a že jsi se naučila tady dobrotu. No moc ráda. Já jsem rozšířila své znalosti a schopnosti. Budu za hvězdu teď ve své kuchyni doma. Samozřejmě. Voní to krásně, těším se na to a někdy příště u něčeho sladkého, ale. No já doufám, že nám to konečně vyjde a něco si spolu upečeme. A koukám, že tady máš ještě kuchařku. Dáš samozřejmě. No určitě, kuchařku dostaneš a i vám chci říct, že najdete v této kuchařce další recepty z tohoto našeho pořadu. Jsou to jednoduché recepty, povětšinou určitě je zvládnete i vy. Takže kuchařku si můžete pořídit na e-shopu Muzikál Expressu. A my jdeme ochutnávat. A moc se na vás těším u dalšího dílu Teplé i studené kuchyně Jakuba Hybnera. Takže mějte se hezky a dobrou chuť. Naschledanou. A na zdraví. Ahoj.